se s tím ovlivnit náladu a tak dále, tak to je běžnější, ale dnešní video bude o tom, jak se eterický olej a které oleje se dají používat v kuchyni. Ahoj přátelé, my vás zdravíme a máme pro vás jedno video o eterických olejích a jak je používáme v naší kuchyni. Ano, možná jste už slyšeli od nás, že rádi používáme eterické oleje v klasickém používání, jako například ten difúzer. Máme je za sebou, když testujeme v obytňáku, anebo i různě, protože s tím se dá osvěžit vzduch vždycky i v nějakém apartmánu. Dá se s tím ovlivnit náladu a tak dále, tak to je běžnější, ale dnešní video bude o tom, jak se eterické oleje a které oleje se dají používat v kuchyni. I divoké bylinky obsahují prostě určité spektrum těch olejů, vlastně i ty eterické oleje, které se dneska dostanou koupit, tak jsou vlastně z bylin nebo z těch jejich částí, které je obsahují velmi hojně. Ale když potom sáhneme po nějakém tom koncentrátu, tak máme vlastně možnost ho využít velmi cíleně, velmi koncentrovaně a jak už Mila říkala, vlastně podpořit potom buď to nějakou náladu, anebo obohatit nějaké jídlo, které si vaříte. Ano, předtím, než ale s tím začnete, vždycky zjistěte, jestli ten a ten olej je opravdu i vhodný na vnitřní používání, protože spousta olejů na to není udělaný a jsou to velmi, velmi silné esence, takže vždycky si to zjistěte. My vám dneska představíme 5 olejčků, které my rádi používáme v kuchyni. Je jich samozřejmě víc, ale tady máte ty naše nejoblíbenější. Takovou ucelenou informaci najdete také v našem kurzu zdarma, který k těmto esenciálním olejům nabízíme a najdete odkaz tady pod videem. Můžete se tam přihlásit a projít si prostě všechny ty materiály, které jsme pro vás připravili. Ano, tam vlastně jde i o to, proč vůbec používat eterické oleje, jakým způsobem, jaké jsou možnosti právě aplikace a tak dále. Takže jdeme se podívat na první olejček a to je... Citrón. Citrón, lemon. Možná jeden z nejběžnějších olejů a i u nás jeden z nejvíc používaných olejů, protože je takový všestranný, že se dá používat na různé věci a to také do jídla a nebo do pití. Jak to používáme? No, možná nás sledujete už delší dobu, tak víte, že náš den začínáme pitím teplé vody a i tuhle tu teplou vodu si můžete osvěžit nebo ji přichutit právě tímhle s tím eterickým olejem. Někdo má rád opravdu ten citrón, kolečka citronu do toho, ale můžete to i obejít vlastně tím použitím eterického oleje. Ano, stačí opravdu jedna kapka do jedné velké skleničky ty vody a... Promíchat, je potřeba to promíchat. Ano, oleje mají tu vlastnost, že nejsou rozpustné ve vodě, tak to znamená, že máte takovýto oko nahoře. Takže promíchat, anebo když si to dáte do láhve, což bych taky doporučila, když třeba si vezmete do školy, do práce, nebo dáte dětem do školy, vodu do flašky, tak můžete tam taky nakápnout jednu kapku, protože vlastně to i desinfikuje tu vodu, nebo prostě ty láhve, které pravidelně používáme, trošku zamezíte tím, že by tam, se tam prostě stvořil nějaký povlak na tom. Protože ten citron je velice očistující. Ano, to jsem chtěla dodat ještě. Jo, určitě používejte ale skleněné lahve, nepoužívejte hliníkové lahve, protože citron jako vyvádí nebo pomáhá vyvádět z těla třeba hliník, ale samozřejmě i tam, kde se setká třeba s tím hliníkem, tak ho velmi efektivně rozpouští. Ani do plastový samozřejmě, že jo, i tam by mohlo uvolnit nějaké látky z toho plastu. Takže opravdu skleněné lahve a do toho je výborně dát ten lemon, ten citronový olej, protože vás i krásně osvěží, když jste třeba v lese, jdete na delší vandr, anebo když podpořujete, nebo chcete podpořit koncentraci dětem do školy třeba, tak citron. Okay. Dobrá, tak jdeme dál. Další olejček, který mám tady připravený, je... Kardamom, je to
vlastně bylinka, která je známá z indické kuchyně. A můžete najít ty takové malé tobolky třeba v nějakých indických ajurvédských jídlech. Je to velmi ohřevná bylinka. A také ji rádi přidáváme do různých třeba lněných kaší anebo i tak do smoothie, když prostě máme zimní smoothie nebo takové ohřevné. Ano. Vlastně jsme si to oblíbili skrz tu indickou kuchyň, kde se to hojně používá například i do různých sladkých jídel, do nějakých zákusků a tak dále. Já mám asi nejraději, když si to dám jednu kapku do nějaký, kávu nepiju, ale nějakou alternativní prostě obilnou nebo různý prostě ty melty, co jsou. A nebo a co si vyrábíme, tam, že jo, tu žaludovou ano, kávu nebo prostě domácí kávu. A dáte tam jenom opravdu opatrně málo toho, protože je to velmi, velmi silný. Zároveň bych to poučila, což jsem letos vyzkoušela a přišel mi to dobrý nápad, když děláte nějaký zavařený věci. Opravdu letos bylo spousta bobulovin, teďka jsou jabka, hrušky, švestky. Mám pocit, že je ovocný rok a můžete to dát do různých kompozicí, když mícháte ovoce na marmelády, na kompoty a tak dále. Ano. Takže tam to taky krásně funguje. I tady vlastně platí, že to takový, jak Štěpán už řekl, že to ohřeje, vlastně opak od toho citrónu, který spíš pochlazuje a osvěžuje. Tady je to spíš, že nám to dává to teplo, což teďka na podzim, na zimu si určitě přejeme. A dává nám i takovou chuť do života, nebo prostě tu stabilitu, což i na ty duševní úrovni si přejeme momentálně. Další olejček mám tady mátu. Existují různý typy máty, tak jak to znáte ze zahrádky, tak jsou i různý eterický oleje. Pro nás je to taky něco, co velice osvěžuje. Můžete to různě přimíchat, například, to jsem zapomněla i říct, i ten lemon, i ten kádam můžete samozřejmě dát do smuzíčka. I tam to dodává zajímavý akcent. Ano, určitě. Jako skrze ten koncentrát vždycky docílíte toho, že je to tam hodně, hodně cítit. A to, jako když kdo z vás už dělá zelená smoothie a dáte si tam mátu, tak víte, že ona prostě je dominantní. Že prostě najednou cítíte jenom jako tohleto, což jako někomu velmi chutná, někdo třeba už je toho na něj příliš, takže potřebuje trošku míň těchhle z těch chutí. Takže pokud se rozhodnete používat tady tu divokou mátu, tak musíte počítat s tím, že vlastně je to velmi intenzivní chuť. Ale je zase, když jste třeba trošičku unavení, když máte jako třeba i během dne takové ty doby, kdybyste si dali třeba to kafe nebo si šli třeba lehnout, tak můžete právě použít mátu. I tady zase platí, stačí jedna kapka, je to velmi, velmi intenzivní. Když si děláte například nějaký domácí čokolády nebo tak a máte to rádi, i tam to osvěžující, ten mátový jako, příchuť. Jo, to je potom tak, takový after eight, že jo? Taková ta, například. Jo, ano. Tak můžete tam přidat taky do různých zákusů, to sladkých jídel. A jdeme dál. Mám tady ještě zázvor. Ginger, zázvor. Samozřejmě znáte také zázvor třeba z té asijské kuchyně, kde se používá velmi často, anebo prostě zázvorový čaj, že jo, je také velmi oblíbený. A právě zase další taková rostlinka, která prohřívá, podobně jako ten kardamom. Máme ho rádi jako v té přirozené formě, třeba také do smoothie, právě třeba v těch podzimních nebo v zimních časech. Ano, ale i tady jsem to zase používala do různých kompotů a zjistila, že to opravdu dodává takovou zajímavost, že to nechutná úplně jako když tam přidáte kousky zázvoru nebo kandidovaný zázvor, ale je to právě ta esence toho zázvoru, která tam dodá to extra. Takže i tady klidně zkuste experimentovat s tím, co zrovna máte rádi. Možná i víte, že zázvor krásně používá, když někdo má třeba různý nevolnosti nebo necítí se úplně dobře. Určitě. Zase velmi očistující. Občas stačí se prostě jenom přivonět a
Je to krásný. Jo, určitě pomáhá harmonizovat právě třeba to trávení, který je trošku na vodě, třeba se vám dělá častěji nějak nevolno, prostě od žaludku, tak zázvor třeba už si jenom opravdu přivonit, anebo ho přidat. A i třeba do té vody, jako podobně jako ten citron, tak vám může pomoci na téhle z té úrovni. A nebo i do vařených jídel, když si děláte třeba různý zeleninový směsi, my to rádi děláme v tom velkým litinovým voku, kde se to nemusí vařit dlouho, ale může se to opravdu jenom rychle připravit a když tam přidáte třeba ten zázvor, tak je to taky výborná záležitost. Tyhle ty věci vlastně přidáváme na závěr toho vaření, protože skrz to velké teplo, nebo skrz to teplo podle toho, nakolik vaříte, tak tam může dojít tomu, že to velmi rychle vyprchá, takže si to nechte úplně na závěr a vlastně celá ta vůně vám v tom může zůstat a může prostoupit to jídlo, které tam máte. Tak a tady mám ještě pátý olej, který bychom vám rádi představili a to je kasia z kořice. Takže kdo máte rádi v kuchyni obyčejnou tu skořici, když si posypete tím jako kašičku, tak určitě vyzkoušit i tuto formu, kterou si můžete klidně dávat taky do smuzička. Já si to občas dám i do ty obilné kávy, že to jako dodává zase to extra. Já to používám často velmi intuitivní, že buď mi prostě zavolá nějaký olejček, tak si to tam dávám, anebo si přivoním a něco mě oslovuje a často prostě to neřeším hlavou, jaký to má účinky, ale používám to prostě tak. Pokud by vás zajímalo více o těch olejčků, jaký mají účinky, jak na tělo i například prostě na duševní úrovni, protože tam to taky velice, velice působí, tak nám klidně pište do komentářů, že bychom třeba některé z těch olejčků nebo i další představili, jak je používáme a v čem vám můžu pomáhat. Určitý výběr také už je připravený právě v tom kurzu, který najdete tady pod videem. A my se snažíme prostě to tam rozšířovat podle toho, jak a co vás zajímá. Takže díky za pozornost, že jste se dívali. Věříme, že vyzkoušíte ty oleje ve vašem domácím prostředí. Nejenom v tom, že si třeba provoníte vlastní byt, ale že můžete s nimi začít experimentovat právě i v té kuchyni, což nám přijde velmi zajímavé a potřebné, protože ty esence těch bylin mají pro nás prostě určitý vzkaz, dokáží podpořit nejen naše tělo, naše trávení, třeba detoxikaci, ale právě i náš mentální stav, náš duševní stav a to právě směrem k té harmonii, k tomu, abychom vlastně dokázali zvládat ty životní situace, které nám osud přichystal a i tam nám prostě mohou pomoci. Ano. To bylo velice krátce o tom, jaké olejčky používáme. Jak jsem řekla, dalo by se o tom mluvit dlouho, ale možná taková ochutnávka a jak Štěpán řekl, zkuste to, co to s vámi udělá. Možná na závěr tady dodám ještě samozřejmě hlídejte si kvalitu, protože všechno, co vnitřně používáme, by mělo být co nejčistší. Pod videem najdete i odkaz, které olejčky koupíme a používáme my, protože ne všechno, co se prodává v nějakých drogerií a tak dále, je opravdu 100% čistý a prostě pak vhodný i na to vnitřní použití. Tak jo, ok. Budeme moc rádi, když nám zanecháte tady ještě komentář, používáte eterické oleje, v jaké formě máte možná další oblíbený oleje, který používáte v kuchyni, nebo recepty, které vám přijdou zajímavý sdílet s ostatníma, tak budeme moc rádi, když nám tam zanecháte komentář. Ok, pa.